Díku, jsem strašně zklamaný. Jsem si jistý, je to maličkost. Tomuhle říkáte maličkost? S výstavbou máme začít do 6 měsíců. Zdržení nás může stát 50 milionů dolarů jenom na úrocích. Ne tak úplně, pane. Snad víte o tom, že jsem v oddělení bezpečnosti vypracoval plán Robocop jako variantu řešení takových případů. Děkuji vám za váš zájem, pane Nortne, ale jsem si jistý... Počkejte chvíli. ...situace, kterou bych... Díku! To, co teď potřebujeme, je nový pohled na věc. Řekněte mi o vašem plánu. Jak dlouho bude trvat? Jsme připraveni, pane. Přeskupili jsme policejní sbor a vybrali prvotřídní muže podle stupně nebezpečí. Prototyp bude do 90 dnů. Velmi dobře. Svolejte své lidi, pane Mortne. Očekávám všechny za 20 minut. Díky, pane. Ano, tak se to dělá ve fotbale, Jones. Ne, každá skulinka se musí využít. Dávej si pozor, Bobe. Jones po tobě půjde. A zase Jones. Ten špatně zahrál míč a já mu ho sebral. Kenny dopadl špatně. Takový je život. Kdy začneme? Hned, jak najdeme nějakého dobrovolníka. Vůz 3509, jeďte k radnici a Grandu. 411 má potíže. Slyším, centrálo, jsme na cestě. Negativní, kód 6. Prvotřídní práce, Murphy. No, můj syn Jimmy se dívá na ten policejní seriál TG Laser. Ten chlápek to dělá vždycky, když sejme nějakýho syčáka. Můj kluk si myslí, že každý dobrý polda by měl. A ty ho nechceš zklamat. Měl snad. Filmové postavy jsou pro kluka důležitý. Zachytili jsme 311 u St. John Hall. Jeďte k farmaceutické továrně Guns. Pomozte vozu 229. Dobře, dobře, už jedeme. Všechny vozy se no, kromě je to. 211 pokračuje. Proč neřídí? Vrná dodávka směřuje na jich se podezření na pokrojení a nebezpečí. Do prdele! To je neuvěřitelný! Co? Ty si ty smradlavý prachy spálil! No, musel jsem ty dveře vyhodit do luftu! Ty prachy, každý pozná ty vosle! Ty pitomej hodnic vosle! Co ty zase chceš? Máme v zádech policajty! No tak přidej! Tak se přidej! Tahle kaksna nemůže policajtům ujet! Zpomal! Zbrázil se snad! Drž tu svou podělenou hubu a zpomal!